takový hrdinský čin můžu vykonat i bez knížete. Úplně sám, v tmavém lese, ztracený a sám. Já chci knížete, já chci domů. To je konec. Nejedl jsem už půl hodiny, mám zase hlad. A teď se zřítím z útesu. Ne, na tomhle místě si lehnu a budu tu, dokud mě nenajdou vlci. Vlci! Radši změním místo pobytu. O okamžik, když se ztratíš, je lepší zůstat na jednom místě. No jo, za nic na světě se odsud nehnu.